Přátelé, zdravím vás, tady je Anael a dneska bych měla pro vás zprávu, kterou jsem intuitivně přijala od mých um, světelných bytostí, nebo intuitivně jsem tuto zprávu um, nacítila ze situace, která se vlastně tady v Evropě odehrává. Sama jsem měla teď odjet do Řecka, abych se trochu odreagovala od toho napětí, které se tady šíří. Dneska je, myslím, 9. října 2020 a každým dnem se dozvídáme nějaké nové zprávy. Mluvím jenom tady o České republice. Takže když jsem se dívala, jaká je situace v Řecku, tak vlastně jsem začala chápat, co se to děje v tom světě. Hlavně tady v Evropě, jo, že hlavním vlastně, e, symbolem tohoto nového systému, kterýmu já říkám, že začíná nová totalita. A hlavním symbolem této totality je rouška. Díky bohu tady v Čechách plno lidí se pro, probudilo od března, Uh, vím, že když jsem na začátku března udělala video, kde jsem vlastně byla zděšená, jak lidi podlehli tomu věřit, co nám zde naordinovali, že máme nosit roušku. Hned jsem věděla, že za tím uh, novým příkazem se skrývá něco nového, co už známe z minulosti, co známe z dějin. <coughs> to je ta totalita jo, protože se neopodstatněně nosí, máme nosit a měli jsme začít nosit roušky a e, plno doktorů se odvá, odvážilo víc a víc mluvit o tom, že vlastně ta rouška vůbec nechrání před nějakým virem. A jak víme, jsou daleko horší viry, takže mě už, už, za, už v tom březnu nedělám zase ve hrdinku, ale cítím prostě vždycky informaci, kterou dostanu od mých uh, světelných bytostí a kterou mám sdílet. A vím, že uh, i dnešní informace, kterou vám řeknu, uh, ta informace nebude, není pohodlná, není příjemná. Um, někdo si bude myslet, že se oddávám dramatu nebo že chci uh, malovat čerta na zeď, bohužel on už je tam namalovaný. A ten čert tady opravdu straší. Samozřejmě zůstávám ve frekvencích, vyšších frekvencích, tím, že se napojuju na světelné bytosti a komunikuji s nimi, sama se svojí duší komunikuji, abych si zachovávala to světlo, zachovávala si tu lásku a i sdílela. Je samozřejmě lidské, když pocítíme smutek, bez naděj. A zase se ale vrátíme k tomu, nemůžeme vlastně tomu propadnout. No a takže já jsem vlastně nacítila březnu, že se tady něco chystá na, na nás, na lidi. Už mě to začalo být jakoby povědomé, že se vlastně celá ta společnost velmi rychle rozvolnila. Jezdili jsme, sama jsem projela část světa, a, lidi byli víceméně, považovali všechno za přirozené, za, jak se řekne anglicky, taking for granted, za samozřejmost, že máme vlastně, že jeme bohatství, máme všeho dostatek, my zde v Evropě, v Americe. A cestování je samozřejmost, všechno víceméně se stalo takovou samozřejmostí. A tím covidem se tahle samozřejmost zastavila. Tímhle covidem vlastně jsme si začali uvědomovat, já osobně, jak, uh, jak vlastně ten náš potenciál v té svobodě byl úžasný, jak jsme ho mohli využít a jak vlastně nyní jsme omezeni. Jenže ten vnitřní potenciál šel zase jinám. Jo, zase jsme začali přemýšlet o, tom o tom svým já o tom, o té své uh, identitě zde na zemi začali jsme se propojovat, já každopádně víc s vesmírnýma bytostma, s anděli, archanděli, ale i s lidmi, jo. Začaly prostě být ty vztahy, zase začaly se formovat jinak. Samozřejmě, že vztahy se začaly formovat i po té stránce, že když jsem poprvé řekla právě v tom březnu, že se, že se chystá nějaká totalita, že chtějí nám nasadit roušky, aby jsme drželi hubu a krok, jak se říká. Ehm, nerada, ne, nerada, používám vulgární slova, ale bohužel v tahle doba v nás vyvolává takový jakoby až energie, kdy si říkáme, tohle se musíme učit transformovat samozřejmě, že jo, ale jsme lidé a já si chci ulevit. <laughs> Takže e, tohle je, tohle je vlastně transformace celé planety, jak už víme. Tohle všechno, co se tady děje, je transformace společnosti, protože, jak jsem řekla, naštěstí se lidé začali probouzet, že ta rouška není v pořádku, že se nosí protože stejně nikoho nechrání. Víme, že tady bylo plno i z dalších různých virů a samozřejmě temní. Ty kabalisté se snažili různými viry tu společnost neustále ničit. A tenhle ten nový totalitarismus pod názvem COVID-19 v symbolech e, roušky a nyní nově nastupujícím symbolu e, testu COVID-19 se vlastně prokazuje jako absolutní začínající um, teror tohohle toho systému. Takže já vidím, přišlo ke mně, že začínáme skutečně novou etapu totality. Hlavně v Německu, protože něm, teda v, Německu, v Německu, v Amsterdamu, v Bruselu, tam jsou vlíhně v uh, kabaly, Jo, takže pro to Evropě to je daleko víc intenzivní. E, samozřejmě Jižní Amerika, Asie jsou jenom v područí těchto temných sil. A všimněte si, že zatím do Ameriky není nutný test. Jo, test COVID-19. Takže tam vlastně bojuje Trump proti těm temným, proti ty kabale. Samozřejmě, že nikdo není bez viny, nějak já v něm vidím to pozitivní, že on právě je jako jediný se postavil proti těm temným, proti té pedofílii, proti prodávání dětí a lidí, boháčům, aby se ukájeli na lidské těle. Takže jemu vlastně jsme vděční, že tohle to všechno rozpoutal a to, že se v Americe teď nemusí ještě, nezavádí test COVID, je známka toho, že je, je vlastně za našimi zády. Je silný, velký boj. Je to takzvaná ta třetí světová válka proti dvou uh, silám, Trump a ty ostatní, Trump samozřejmě v další nějaké skupině, která také má zájem zase jinak, jinačí než Kabala a uh, nebude to o nic světlejší, ale bohužel budeme muset přijmout, že tahle planeta skutečně je služována temnotou tisíci let a my jsme součástí toho, Ať jsme světlo noši, ať jdeme do lásky, do světla každým dnem, se o to, o to, snažíme, aby jsme v mezilidských stazích zůstali v tom světle, uh, tak uh, stejně jsme obklopováni samozřejmě tím matrixem, tím třídimenzionálním systémem. A to, co se teď děje, ta třetí světová válka, tak díky bohu tady nepadají bomby a nejsme nežijeme ve strachu jako lidé ve 20. století za druhé světové války, takže to aspoň má ten vývoj. Ale je, je zde daleko ještě horší psychický nebo horší. Říkám, já si myslím, že lidé, když věděli, že lidi umírají v koncentračních táborech, střílelo se, se do lidí přímo na ulici v tom svoje neuvěřitelně silný psychický tlak a respekt ke všem, kteří tohleto prožili a vím, že z generace dědečků, našich dědečků, babiček v sobě má hluboké trauma. Proto i třeba, když to řeknu v léčení, musíme pochopit tu naši rodinnou línii, v jakých uh, podmínkách ty naše rodiče naše rodiče žili v komunismu a naše prarodiče zase žili e, ve válkách. Takže my se teď dostáváme do dalšího typu války, do další typu totality. Válka, která nebo totalitarismus, který zachází se smrtí, nemocí, s bolestí druhým, neuvěřitelný psychický tlak na lidi, že pokud si nedají test, tak zemřou nebo nebudou moc chodit do práce nebo prostě... A co nejhorší je, že nemůžou ani cestovat, takže já vlastně vidím a na to jsem na začátku řekla, že když jsem se dívala na mapu po Evropě, tak vstup do zemí, většiny už zemí v Evropě vyžaduje COVID test, což eh, vidím zcela jasně, že COVID test je... To, o čem se tady mluvilo v březnu, dubnu, že chtí zavést čipování a já prostě vidím, že v tom covid testu je právě ten čip, ta neviditelná tekutina, kterou nám, dá, a kterou nám chtějí dát do těla a tím nás očipovat a samozřejmě čip vy, vyzařuje nějakou energii, kterou, kterou, která ten mozek ochabuje degeneruje, protože temní si přejímit slabé, poslušné lidi, jo, a můžu říct, že cítím, že tohle to bude v období 15 let, kdy se vlastně, kdy už až pochopíme, že tenhle covid, řekneme, jakýsi drama okolo toho skončilo, ale začíná právě ta totalita v tom, že se musíme dát testovat, což já prostě nepřipouštím a budu se snažit do poslední chvíle e, tomu odolat. Stejně jako nenosím roušku, skutečně ve velmi vyhraněných situacích roušku nosím, protože, jak jsem řekla už od začátku, je to pro mě Symbol totality, symbol moci. A, um, ne, a tohle lidi samozřejmě nechápou, protože nechtějí pochopit, že by někdo mohl na ně na ně šít, když to řeknu, laskavě. Takovou boudu, takové svinstvo, že uh, někdo zneužívá teda temná vláda temné vlády zneužívají smrt, nemoc a bolesti lidí k zámince toho, že se musí nosit roušky a testovat se, aby, aby vlastně se to nešířilo. Uh, dneska dokonce i Primula řekl, že kdo si, kdo si dá test, že nemusí nosit roušku. Takže přátelé, je jasné, že Zatímhle tím je úplně jasný systém, který jsem dneska už během těchto posledních dnů jsem začala vidět jasně a jasněji, proto to s váma sdílím, nechci šířit žádné negativní zprávy ani drama. Vezměte si z toho to, co chci, vy chcete, potřebujete, nacítte se, co cítíte, jak se to bude bíhat dál. Já sdílím svoji vizi s vámi a upozorňují na to, že tohle se může dít a tohle se třeba bude dít, jo? Myslím si, že ano, protože, uh, protože se to prostě děje celoplošně, nejenom tady v České republice. A jak víme, že Česká republika je jenom malinký, malinkou částečkou tom celým temným systému, tak um, ale ne, neznamená to, že je budeme omlouvat, jo? Já jsem řekla, že si máme přát mantru, kdy vlastně ta vláda skončila v téhle těch en zlých energiích a zatím si stojím, jo? Nemyslím tím nic osobního jeho život, ať pokračuje dál, ale prostě vláda. Vidíte je sluníčko, takže je to i celkově pozitivní znamení. že to pozitivní na tom je, co vidím, přátelé, je, že e, během těch 15 let e, se vlastně naše, naše, duše budou spojovat. Už, už, nebudeme připouštět, už nikdo ani na to nebude mít náladu, aby někoho akceptoval v tom jeho egu, jo, v, tom, v tom tom, že kam to ego chce, co chce udělat, kolik, kolik peněz chce vydělat. Hlavně se to bude dít v tom biznesu, v tom obchodě, kde e, často se setkávám s, li, s lidma, který furt něco prostě e, ženou, furt něco chtějí dělat, protože to ego jim nedá spát, že něco prostě furt v životě musí dokázat, udělat, ale není to ze srdce, je to z ega. A tak jako se začaly transformovat partnerské vztahy, že vlastně ty partneři, samozřejmě na ty už vyšší úrovni mluvím, což mluvím celou dobu, na vyšší úrovni se budou transformovat i vztahy v tom biznisu, v tom obchodě, kdy už nebudete mít zájem se přátelit s lidma, kteří z vás budou chtít vyždímat peníze nebo prostě budou chtít vydělat na vás peníze, ale bude to a cítím, že se to tak i děje v mém prostředí, že už jsem spojená se svými klienty skrz tu duši, jo? že skutečně mám ráda ty mé klienty, že se, že se setkáváme nebo že jsme prostě jakýsi přátelé, kamarádi na, na, na sociálních eh, sítích. A <coughs> eh, zažila jsem v podstatě takový ten business systém v Americe kde šlo skutečně jenom ty klienty získat na, te, na ten biznis. Samozřejmě všichni musíme žít a přežít, ale co chci říct, že tady vlastně ten obchod bude už zaměřen na tu duši, jo, že ta duše nás bude víc k těm lidem. Tak jako lidí ke mně přicházejí, že duše vede na léčení, tak si myslím, že i to bude celkově. Uh, jako objektivní vnímání toho, s kým já chci pracovat, komu chci prodat své, své vlastní produkty, které jsem vytvořila v lásce, tak prodám samozřejmě č člověku, který je ke mně přirozeně přitahován a opravdu je, je cítí, ne že někomu budu neustále hnucovat, tak jako se děje v obchodu biznisu, že furt někdo něco někomu hnucuje. Jo, to je ego. Takže já tím chci říct, že, že se začíná, začíná, budou se začínat ty vztahy víc napojovat na tu duši, než na, tu než na to ego. Víc začneme být v tom já jsem, než jenom v tom, co chci, co musím. Jo, to je zase ego. Takže když se ráno probudíme a řekneme si, co musím, co chci dneska, je to prostě ego. A Tohle vidím, že odpadne během té doby, během té temnoty, protože lidi budou víc toužit, což si myslím, že i děje už teď, že toužíme být s těmi lidmi spojováni spíš duši, než uh, přes to ego. A já každopádně s kýmkoliv spolupracuji, tak je to skrz duši. A už ani nemám zájem uh, sama vést ten život v tom egu. Samozřejmě, že se vyvíjíme, každý z nás se vyvíjíme. A co je důležitý, ta spirituální komunita, zažívám, že je tam ještě stále jakási závis nebo posuzování toho druhého. Cítím, že si to lidi i uvědomují, že teďka posuzují nebo negativně e, mluví, takže se stáhnou a začnou o sobě přemýšlet, Což je pozitivní, ale je tady stále jako pocit nějaké soutěživosti mezi těmi spirituálními lidmi, kdo je větší světlo, nebo kdo víc víc chápe energie, kdo víc načte energie, kdo je moudřejší, kdo má víc lajků. Tohle všechno je ego, jo? Takže to si myslím, že taky, že, začne, že začnou ty lidi uh, si víc vážit, ty, toho duch, duchovního vzrůstu v, v té duši, v tom napojení duší na sebe, jak se lidi cítíme zevnitř, ne jak se vidíme z v, vnějšku, kdy vlastně e, ty lidi se spojovali podle toho, jaký má význam ten člověk. Protože víme, že e, já sama pozoruju, že e, umístění na Facebooku nic neznamená víceméně. Facebook jednou skončí, to taky cítím, protože ty energie tam jsou čím dál horší a horší a přestávám mít takovou tu funkci, ty úplně ty radosti, jo, a hlavně, co tam přišlo to negativní, ta cenzura, jo. Takže cenzura a sledování a tak dále, a tak dále. Takže já prostě cítím, že dalších 15 let bude o, o silném vývoji společnosti k lidskosti. Na rozdíl, kdy zase ta temná síla bude mi to nelidskost. Takže jako třeba, když se vezmeme ten komunismus, tak um, byla tam ta nelidskost šílená to týrání lidí, kteří nechtějí být v KSČ. A na druhou stranu ta láskavost mezi lidma, ta, jak si vypomáhali, jak si pomáhali to kamarádství, kteří všichni říkali, že komunismus skončil a už skončilo takový ten kamarádský přístup. Jo, takže všimněte si, že se skutečně ta společnost po tom komunismu dostávala zase do ega a tohle ten převrat se musí stát ve všech zemích západních, protože tím, že jsem žila v Americe nebo doufám, že se tam zase vrátím tolik let, takže jsem pochopila vlastně ta egoistická společnost je tam hodně silně, silná a přemění, aby tam je dost světlo, ale je krásný, že svítí sluníčko, je to pozitivní, je to pozitivní. <laughs> takže samozřejmě, že jsem pozitivní a že mám víru, v ten, v ten vývoj toho světa do toho lepšího, ale bohužel si nemůžeme na nic hrát, ani si jako vytvářet iluze, že tohle to skončí prosincem, prosince. Jo? Takže já prostě cítím, že se začíná, že, že, že ta temná stránka světa se bude dál rozvíje do toho co jako e, zná to o zotročování lidí ta e, samozřejmě ta mm, ta stránka temnoty je stránka totality a ta totalita se bude právě projevovat v tom covidu v testování roušce Zákazech, příkazech, šikanování lidí. Temné síly si e, velmi užívají, když vlastně lidi trpí. jo, Když e, trpí společnost, zákazy, tak pro ně je to, pro ně je to ži, e, úrodná půda. A tohle se bude muset změnit. Tohle za těch 15 let my světlonoši budeme vyvíjet přístupy nové cesty jak tohle porazit a v tom bude to vítězství jak porazit tuhletu, tohle zlý hnusný chování jednání s lidma a prostě cítím, že se skutečně i když budeme procházet silným tunelem a temnotou tak budeme, bude se ta společnost protože už je tolik lidí probuzených už tolik lidí chápe, že už nechce zpátky do temnoty tak budeme, protože náš lidský potenciál je tak silný, tak budeme vyvíjet, uh, vyvíjet uh, různé cesty, vymýšlet cesty, jak porazit tu temnotu, jak, jak vlastně prostě zvítězit. A věřím, že se to podaří, protože nám svítí sluníčko. Takže vás moc všechny zdravím, přátelé. Vím, že mě asi není moc vidět, ale je to pozitivní, je sluníčko. Takže vám ještě zahraju na svůj šamanský buben. Uh, spoju se s džunglí, spoju se v ceremoniích uh, s, s posvátnou medicínou, s posvátným prostorem džungle, který je neuvěřitelný. Takže vás uh, v této energii Poděkuji že jste se vydrželi až do teďka. Děkuji vám za sdílení, za like za zprávy, co si o tom myslíte, pokud možno vynechte negativní komentáře, protože já, tohle je můj kanál, tohle je moje sdílení, moje vize a kdo se k mé vizi přidá nebo kdo ji cítí jako to, co nás čeká, tak to je v pořádku protože ten, kdo to necítí, tak prostě jde dál a v tom se také učíme tolerovat a respektovat názory druhých a najít si tu svoji komunitu, komunitu duše, komunitu, která je na stejné vlně vnímání hodnot a světa. Takže já vám všem moc děkuju a přeju krásný den.